druhý tým dnešního dne zde Hádama Myslice, rozhodně tým sednáskový, ale také rozhodně tým, který na Čelkovice má ty nejhorší možné vzpomínky. To bylo ještě lepší, protože ekonoma, tak jak byl zvyklý běhat dvě Bčka, tak se rozhodl, že poběží i na tři. A na tom druhém Bčku se zastavil a čekal. V okamžiku, kdy kolem něho proběhl Bčka, pochopil, že je něco špatně. Rozhodně, je to v jejich rukách. A pokud je to kapré, tak si myslím, že by tam ani chyby nemuseli. Bílé praporky! Je odstartováno znovu ve solitého startu. Základna absolutně v pohodě, tohle to vypadá velmi dobře. Dosa! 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 Dos